Bylo nebylo. Jednou v zimě se autíčka Tutut rozjela do hor užívat si sněhové radovánky. Spolu s nimi vyrazili i Tutut závodák, hasič, buldozer a policista. Taky máte radost, když napadne sníh? Jak vidím první sníh, hned se začnu těšit na Vánoce. Co abychom ozdobili jeden stromek v přírodě? Skvělé, jedeme! Projíždějí Chumelenicí, rozhlížejí se v zasněžené krajině a hledají ten nejhezčí strom. Konečně! Hasič naložený až po střechu ozdobami sjíždí ze silnice a jede zasněženou plání. Míří přímo ke stromu. Tak, sem. Postupně navěsí všechny ozdoby. Tady. Jen vrcholek stromu je prázdný. Ještě sem. Kamarádi, pojďte, pomozte. Vyskoč na mě. Hop. Tak a ještě buldozer. Hop. Teď se snažte. Vytáhni se. Uf, nemil se. Pozor na rovnováhu. Opatrně. Pozor. Pozor, pozor. Buldozer i závodák se válejí v závěji. A koule letí. Tancuje ve větru se sněhovými vločkami. Vítr ji pohání, pohrává si s ní a nese ji dál a kde dál. Je teď? Tak krásně letí. Snad se nerozbije. Vítr kouli z lehunka ukládá do sněhové peřiny. Trošku se zatočí, zavrtí a pak sklouzne ze závěje na zamrzlý rybník. Jejda, a co teď? Závodák se rozjel pro vánoční kouli. Ale co to? Kola mu prokluzují a vůbec neposlouchají. Závodák to vzdává. Na led odvážně vyráží buldozer. Ale hned u břehu dostává smyk. Točí se a točí. Pozor, strom! Au. Tak to přece nepůjde. Na to se musí chytře. To chce brusle. Tak a jedu pro vánoční kouli. Uí, to je paráda. A jsem tady. Opatrně z lehounka, ať mi zase nevyklouzne, tak? Tutut, kamarádi, tady ji máte. Tak a zkusí to znovu. Hasič ke stromu, na něj závodák, nahoru buldozer a už. A tak, baňka drží na špici stromu, skvělé. Tutut, kamarádi, tohle byla zábava. Když si pomáháme, tak se všechno podaří. A taky se musí vše dobře promyslet. Ahoj.